Čau lidi, nacházím se v domě u cesty. Když jsem tu šel, jsem trošku zadýchaný ještě, tak já nemám čas se vydýchat, jo, a to musím natočit pro vás, ale když jsem tu šel, tak mě viděli 2 lidi. Tak zkusím to tak nějak narychlo. Jo, teď jsem to nevypnul, dobrá. Ta kamera zase blbne, víte. Takže si tu možná budu remcat pro sebe. Já vám ukážu asi, dívejte, ještě vám ukážu tohle. Tu je okno. A nahoře, to se asi nezaostří, je hospoda, jo. Která nejspíš vypadá, že už nefunguje. Ale já jsem tu tak narychlo vešel. A vůbec netuším, co tu je nebo není. Vypadá, že to je opuštěno, ani nevím. Ještě jsem tu nehulákal a neptal se, jestli tu někdo je nebo není. Tam je auto staré. Já vám to přiblížím, ale to asi nezaostří. Jo, prostě venku je nějaké auto, to vypadá, že to je nějaký Opel asi. Opel Astra nebo něco. Ale když jsem vešel do toho domu, který je poměrně veliký, tak jsem hnedka zacítil takový ten smrad, jo, takový ten urbex smrad. Já tu musím pryč, protože tam je okno. Jo, tak to je mega. Wow, lidi. Tak toto je šílenost. Poprosím nasdílet, jo, nasdílejte to video. Protože toto už lidi jen tak neuvidíte. To je pecka, jo. To je šílené. Dívejte, tady ten oblek, jo, ty obleky, to je taková klasická móda starších lidí, jo. Takže někdo tu žil svůj život a ten život nejspíš skončil, tak jak skončí nám všem jednou, jo. To je čistá realita. A bohužel tenhle dům asi neměl kdo podědit, nebo to nikdo nechtěl. A takhle to dopadlo, jo. Tam je hřiště, tu jezdí auta. Takže to je nějaká ložnice. Jo, skříň. Tady nemůžu být u cesty, protože tu jezdí auta, takže já se schovám, teď tam jede nějaké auto. Každopádně lidi, toto je opravdu pecka. Jo, tady máme ložnici. Pojďme dál, viděli jsme ložnici. Dívejte, ještě ta stará helma, jo. Si pamatuju ještě, když vlastně po dědovi jsem měl jako pionýra, jsem podědil. Taky měl takovou helmu, ale já jsem jezdil bez helmy jako 12letý a samozřejmě bez papírů na pionýrovi, jo. Takže udavači mě můžete jít udat. A já teď tak musím proletět, protože tu jezdí auta, teď tu nějaké jede. Já to proletím, jo. Ještě toaleťák, různé věci. Tyjo. Velký barák. Jo, tam něco stojí, nějaká Tatra. Takže tam nebudu ani svítit. Ani nemusím, protože tu je docela dost světla. Něco tam couvá, nějaká Tatra. Dívejte, fotky. To tak narychlo natočím. Asi všechny fotky vám ukazovat nebudu. Tak nějak to tu... Počkat. Co vás sem, tyjo. To je nějaký místní. Kam jako couváš, tyjo. Už stojí. Ty vole, lidi. Tam se stavím potom, jo, to dotočit. A vám teď ukážu další místnosti. Chci to proletět, jo, ať to video má tak 10 minut. Krásná skříň. Zalepená páskou, jo. Doufám, že to není místní nějaký. Jako ne místní, teda někdo, komu patří ten pozemek, ale to pochybuju, protože tady vypadá, že se o to nikdo nestará, jo.
Takže pojďme se podívat, co to je. Kachny plovavé, cože naše sovy. To nebudu tu dělat bordel. Už vystupuje, ne? Jo, už brzdí. Ty fogo. To je nádhera, lidi. Co tam dělá, sakra? Furt couvá někde, tyjo. Krásné ty, jo, vázy. No, nebudu se znervozňovat. Pojďme dál, lidi. Jsou ještě nějaké hodiny, samozřejmě mám v sobě teď úplně šílený dopamin v mozku, jo. Teď adrenalin, dopamin, ale všechno, už tam stojí. To je to auto. Wow, to je Renault. Tak to je něco. Trouba hlídku je venku. Já mu asi zavolám, zeptám se ho, proč tam stojí ten s tou Tatrou, jestli tam něco nakládá nebo vykládá. Trošku. Jo, už to vypnul. Už to vyplo. Nevadí. Já budu potichu, jo. Ale nějaká baterka malá. To je Hever, já jsem si myslel z dálky, že to je nějaká formula, to je Hever. Jo, klasika, skleničky, nějaké zrcadlo, tady už je cesta. Tady toto je co? To vypadá jak nějaké hodiny, ne? Ne, to byl nějaký asi obraz, nebo já nevím. Každopádně lidi, dívejte. Renault. To je pecka. To nenajdete už. Ježiši, dívejte. Já jsem myslel, že to vede ven, ale to nevede ven, to vede do další části toho domu. Tu máme nějakou kůlničku nebo něco. Nakouknem. Jo, tady, dívejte, kamna. Nějaké rampádí, jo. Klasika, Barbína. Ježiš, teď jsem mám hodil záda zase. Lyže. No a různé takové věci. Prostě také harampádí. Furt myslím na to, proč tady zaparkoval. S tou Tatrou, jo. To mi docela zneklidňuje. A já debil. Co to je? Já jsem si nevzal powerbanku. Wow. Lidi, dívejte. Tak to ne. To je zachovalé auto. Lidi, dívejte na ty sedačky. Ještě tu je autorádio. Jo, nějaká brašna, jaký bágl, CDčka, tyjo. Dívejte na to. Hej, ty sedačky, lidi. Kolik to má na to, tyjo. Se neukáže vlastně, bych musel potočit klíčkem. Na tom nebude baterka. Tyjo. To je mega. Ale nějaký parfém. Tak lidi. Ty pytle. Třísk. Jsem debil. Jsem taky idiot, to není možné. Dívejte, jo. Jaký bordel. Jedu odtud pryč. Lidi, pojďme se podívat. Jo, tu jsou ty dveře otevřené. A toto patřilo k tomu pozemku. Sakra, mě nevíde ani baterka. Když tak to dotočím na mobil, jo. Tu máme lidi. Dívejte. Jo, další nějaká kůlna, jo, nebo já nevím, jak to nazvat. Tady má nějaký zemědělský stroj, nějaký lisovač asi. Něco tu lisovalo se, možná švestky na Slivovici. Netuším, ale kdo víte, co to je, tak mi to napište. A já měřím
rychle do té části toho druhého domu. Ale baterka ta už je pryč. Jako někdo tu byl, někdo tu raboval, ale furt si myslím, že je to docela zachovalé. To projdu, jo, narychlo. Tam se nedostanu lidi. Nemám šanci se tam dostat. To vůbec. A co tam je? Tam nakouknu jenom. A kameříř. Toto je asi nějaký sklep, jo. Podle mě tu skladovali jako dříví nebo uhlí. To asi ani nikam nevede. Ne, nevede. Jo, takže tady ani nejdu. O nic tu nepřijdem, jo. Tam strčím kameru, ale nejdu tam. Jo, tam ani není co. No, takže teďko mi ještě napadlo, že nemám prošlou půdu. Co to je? Myši. Slyším myši, jo. Dívejte, jo. Ještě vám ukážu tady šuplíčky nějaké. Narychlo. Žárovka do auta. Nějaká koupelna. Jo, tu jsme vlastně byli. To je z druhé strany, to jsem natáčel. A tu slyšíme nějaké myši význam. Nevím, jestli to jsou ptáci, anebo myši, ale přijde mi, že myši. Rychle lidi. Rychle, jo, ještě. Tak, jdeme na to. Jsme zpátky tady v té části, kterou jsem ještě neprozkoumal celou. Tak pojďme se podívat, co tu máme všechno. Baterky. Samozřejmě knihy, jo. Tyjo, panenky. Tam je auto. Jo, je tam auto, sakra. Jsou závěsy, takže dobrý. Dívejte. Ještě kazety, jo. Ty, na to bych se i podíval. To vypadá dobře. Nějaké... ne, to je knížka. Asi myslím, že to je nějaké fotoalbum. Kazety. Kelly Family, no to mi posert, jo. Jo, takže to jsme měli tež. Taky obraz. Úplně ten samý. Takže to byl takový obýváček. Dívejte, jak to praská, jo, ta zeď. Normálně ty lidi, abyste měli představu, jo. Dívejte. Jak kdybych šel rovně, tak do toho třísknu hlavou. A to jsem velikostně malý, jo. Tak jdeme, lidi. Jo, ještě jsem vám slíbil tu půdu. No, tak to nevím. Nevím, kamera už se vypíná. Takže rychle. Jo, a rampádí. Klasické. To je taková klasická půda prostě, jo. Vysavač a hromada harampádí. Rychle, už se vypíná kamera. Hele, tyjo, to vypadá jak nějaké velikonoční pucle, tyjo. Tyjo. Dobrá půda. Lidi, tyjo. To je půda, že by se tu normálně dalo bydlet. A to už nestihnu. Už se vypne kamera. Dívejte. Nějaká myš stará, jo. Ještě s tím kolečkem. Takové další klasické harampádí, jo. Peřiny, polštáře, telefon starý. Nádhera, toto je fakt, hele, Globus ještě. Toto je top urbex lidí. Já bych řekl, že toto je fakt jeden z nejvíce top urbexů, co jsem kdy natočil. Dívejte, ještě staré autíčka, jo. To se skládalo, to bylo železné tohle. To je nějaké blbiny. Takže lidi,
Dotočili jsme všechno, já ještě se půjdu podívat, jestli jsem nepřišel třeba nějaký sklep nebo něco, kdyby jo, tak to dotočím na telefon, jo, už se mi vypíná kamera.